Čtvrtý den Amrolympiády všichni účastníci nacvičovali své projekty. Před večeří proběhly generální zkoušky na náš večerní program a tím byly Scénky na scénu. Zdravím vás, dnes tady máme vaječný ambroslalom a mezi sebou se utká mediální ateliér a taneční ateliér. Pojďme se na ně podívat. Tak jo, holky, jste připraveni? Ano, kapitáne. Tak jo, 3, 2, 1 a start! No tak... tak tady máme už kolem třetího. Holky už jsou tady. A už tady obcházejí Ondru. A taneční tým už tady má trošku pozdě. A Mariálka už začíná s druhým. A už tady už je na druhém checkpointu. A zatím taneční ateliér vůbec nic, právě teď. A dochází na druhý checkpoint a zapomněli. A už konečně kroutí, ale Mariálka zatím už jde a ještě poslední tady máme. A už slalomuje. A tady taneční ateliér má trošku zpoždění. Co to je tady nějaký napínavý. Taneční tým to teda dost dohnal, ale zatím je to velice napínavý a vypadá to, že taneční tým vyhrává. Vypadá to, že taneční tým vyhrál. Taneční tým vyhrá a zatím Mariálka tady dokončuje a už jde sice s prohrou, ale to vůbec nevadí, ale tak. Tak čekali jste výhru? Já jsem výhru nečekala. Já teda jo. Já teda taky. Jaký byl názor na tenhle úkol? Bylo to super. Skvělý. Taky dobrý. Myslíte, že vyhrajete celou Amrolympiádu? Myslím si, že ano. Já si myslím, že ne. Myslím, že ano. Máme tady poražené a... Čekali jste to? Ne, já myslela, že vyhrajem, protože jsem si to prostě myslela. No, já jsem teda taky čekala, že vyhrajem, ale stalo se. Já jsem taky čekal výhru. Kdo z vás udělal chybu? Nebo kdo si jako myslíte? Já myslím, že určitě ne já, ale myslím, že nikdo neudělal nějakou obrovskou chybu, protože je to můj tým, nebudu pomlouvat svůj tým. No, já si myslím, že jsme všichni byli skvělí, jenom to musíme příště vyladit. Já si myslím, že já udělal chybu, že mi to vajíčko spadlo, že jsem běžel.
Přeji vám spoustu dalších úspěchů.